přivítal na dnešním odpolední, který jsme nazvali Těšíme se na prázdniny. Jmenuji ty Lobočky, jako budu jinak všechny přivítat. Myslím si, že jsme ten program, který dneska uvidíte, připravili tak, aby byl hodně pestrý, takže i naši kinologickou převáděčku rozdělili do několik částí, tak aby skutečně se nám to líbilo. Já bych chtěl jenom tady uvědět, že jsem našli klíček, ale komentovat celou akci bude paní Poclová a pan Bohuš Nejedný, jeden z našich úspěchářů, kterým se předávám slovo. Děkuji za pozornost. Takže já bych vás taky rád přivítal na naší ukázce, hlavní děti, pro které je to. A teď bych chtěl poprosit Svobody, aby přišli na plac. To? A já bych vám jenom k tomu řekl, že z pravé strany, takže je to Pejsek Přízemec, chodí krátkou dobu na Sučák, vedle je Lowbanger, potom je Rottweiler, potom je malý knírač, tu malou rasu tu neznám, jako ani nevím. Pak je bernský salašnický pes, potom je belgický ovčák, německý ovčák, ten je dvakrát dokonce, pak je havák a opět ovčák. Takže já se teď budu věnovat tu chvilku. Thank you.
Já bych vám rád poděkoval. My jsme...